Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 23. června 2019 a za chvilku to rozbalíme. Vedle mě sedí Vladimír. Vladimíre, krásný večer ti přeji. Dobrý večer. Tak se na to podíváme. Show must go on. Co ty na to říkáš? Co se děje na Letné? Za velké peníze, velká show, za velké peníze. Prý si to zaplatili všichni demonstranti sami. No, dokonce ty autobusy i ze zahraničí, ano, ano. Složili se na to. Přesně. To víš. Hold, někde ty neziskovkáři mají tolik peněz, že si to můžou i platit. Ano. Tak to pracující asi těžko. Nicméně mám tady připravený takový pěkný článek. Do té hlavy vzhůru na Letnou. Běžte tam, utíkejte, rozviňte vlajky a roztáhněte transparenty na délku i šířku letenské pláně, protože dnes má tupost své pré. Křičte, hulákejte, že chcete znovu u lékaře a v nemocnicích platit jako mourovatí. Řvete i vy, důchodci, že se vám stýská po penězích a po penzích ročně zvyšovaných o 40 korun. A vytleskejte si i vy, učitelé, že chcete být znovu nejhůře placeným povoláním v republice, i vy, dělníci, že chcete zas jako kdysi pracovat za pár šupů. A skandujte hesla vy všichni, kteří toužíte, aby se vrátil čas Kalousků, Schwarzenbergů, Topolánků, Bakalů a Krejčířů. Ječte, že se vám po nich stýská, že byste je zas chtěli vidět ve vládě i na hradě, že toužíte potom, aby hospodářský rozvoj republiky řídil politolog, který se znovu, aby se znovu jednalo o tom, jestli paní Němcová bude nebo nebude premiérem české vlády, aby ministerstvo dopravy znovu řídil pan Řebíček, aby úřady na úrovni dostali pan Herman i pan Štětina, aby se na ministerstvo zdravotnictví vrátil pan Julínek a do sněmovny pan Wolf, na ministerstvo obrany paní Parkanová a ta, aby konečně získala možnost zaspívat Američanům, až ti budou konečně otevírat radarovou kouli v Brdech, aby doživotně byl jmenován poslancem Marek Benda, aby z Olomouce povolali do Prahy na ministerstvo spravedlnosti či vnitra pana Langra, aby se do politiky vrátil pan Kocáb a abychom znovu obnovili snahu získat pro něj Nobelovu cenu, aby média, včetně ČT, probojovává ještě více než dosud naší zcela jasně pro západní orientaci, aby Ukrajina byla vyhlášena hned po Německu naším nejbližším spojencem, aby důstojníci praporu Azov byli jako instruktoři povoláni k naší armádě a probojovávali zde návrat k osvědčeným tradicím zahraničních formací SS, abychom po americkém vzoru zavedli v armádní i policejní praxi týrání podezřelých, například osvědčení waterboarding, abychom a znovu podle amerického vzoru zavedli v praxi mediální i zpravodajské pořizování takzvaných hlubokých falzifikátů, které dokonale znemožní rozlišit pravdu od lži, a všechnu možnou podporu dejme NATO a Evropské unii a běžme v té podpoře až tak daleko, že co nejvíce našich státních pravomocí odevzdejme těmto zastřešujícím organizacím a ponechme si snad jen to nejbližší, možná na okresní či jen obecní úrovni, které ještě dokážeme zvládnout, a nebuďme nacionalisty ani v kultuře. Nechtějme všechno umět tak, jak to umí v zahraničí. Vždyť spousta pořadů si je můžeme dovést, skvělých knih, filmů a TV pořadů je na světě dost a netrvejme na tom, že je musíme mít i my. Nemusíme, vzpomeňme na Stardance, Zázraky přírody nebo Doktor Martin. Buďme pokorní a hlavně pokoru národa před cizinou si na Letné probojujme. Ne už tedy vzhůru národe, ale vzhůru mezinárodní společenství, vzhůru NATO a vzhůru Evropská unie. To ať se rozlehne Letenskou pání silou lví a ať se to v Letné a z Letné rozletí nad českou i moravskou kotlinou a nech to nad našimi hlavami burácí až do konce našich dní.
napsal Lubomír Mann. Takže Vladimíre, co ty, jak to komentuješ? Já vyznávám naprostou svobodu názoru. Akci. Tím pádem tito lidé, kteří tam přijeli, a je zcela jedno, jestli za peníze nebo z vlastní iniciativy, tak tito lidé na Letné mají právo projevit svůj vlastní názor. Ale to je všechno. Navíc tito lidé, a bylo jich tam opravdu hodně, nebudu hovořit o počtech, protože jedna strana je podsazuje, jedna je nadsazuje, tak bylo jich tam hodně. Tak tito lidé, a hlavně ti, co je tam svolali a co tam řečnili, tak ti by měli říct, že toto je A, tedy svržení premiéra Babiše. Ale už jsem nikdy neslyšel to B. V tisku jsem se dočetl, že ten zběhlý student, který, ano, Mikuláš Minář, prohlásil, že kdyby odstoupil premiér Babiš, že by tyto protesty ustaly. Kdo by byl místo premiéra Babiše? No pravděpodobně jeho první náměstek, abych tak řekl, nebo nejbližší spolupracovník Faltýnek. Co by se asi vážení demonstranti změnilo? Premiér Babiš by nebyl premiérem, byl by řadovým poslancem, premiérem by byl pan Faltýnek, který by dělal přesně to, co pan Babiš chce. Nezměnilo by se vůbec nic, jenomže jenom jedna věc by se změnila. Změnil by se statut. Premiérem by nebyl Andrej Babiš, oligarcha z ANO, ale jeho nohsled z ANO pan Faltýnek. Vy, kteří máte ještě mozek v hlavě a umíte přemýšlet a máte pamatováka, tak si vzpomeňte, co se dělo jedno volební období v Rusku, když musel prezident Putin přenechat své místo Medvěděvovi a on se stal premiérem. Medvěděva nebylo téměř nikde vidět. Za to premiéra Putina z funkce, která je v prezidentském státě, jako je Rusko, potlačena, tak byl vidět všude. Toto by se dělo tady, kdyby odstoupil premiér Babiš. A já tvrdím jednu věc. Nikdo, kdo chce pát někoho, by neměl chtít tento pád, toto svržení, bez toho, aby nastínil písmeno B. Co potom? Co nabízejí? Co nabízejí? Nic. Ale co mě zarazilo, Soně? Dneska už je naprosto jasné, že Evropská unie v současné době i v budoucnu, protože mám velké pochybnosti o tom, že by se změnilo působení Evropské unie, těch vlasteneckých stran, tam je tak málo těch poslanců, že to neotočí, tak v podstatě oni neustále a stále rychlejším tempem spějí ke vzniku čtvrté říše, tedy evropským superstátu. A tito lidé tam nosili vlajky Evropské unie. K tomu, co napsal Lubomír Mann, profesor Lubomír Mann, mimo jiné, tak k tomu bych dodal ještě jednu věc. Chcete o to, bojujete o to vy na Letenské pláni, aby vás vyšetřovali němečtí policisté, abyste museli povinně umít německy, jako to bylo za okupace. Chcete, aby tady neplatili naše zákony, aby tady nesoudili čeští soudci, i když jsou zprofanovaní. Chcete, aby ve školách se učilo podle německého Vorschriftu. Pro ty, kdo neznají německy, tak Vorschrift je předpis. Jak jsme se o tom bavili se Zdeňkem Chytrou? Toto všechno chcete? O to bojujete? Proto tam máte vlajky Evropské unie. Já jsem přesvědčen o jedné věci, Soňo. V demokratickém státě mají všichni právo vyjádřit svůj názor. A toť vše. Protože rozhodování se o politice, máme zastupitelskou demokracii, o postech vzešlých z této zastupitelské demokracii,
se rozhoduje v demokratických svobodných volbách. Já jsem na náměstích v 89. roce před 30 lety, nebo 29,5 pro hnidopichy, křičel, že chceme svobodné volby. Bylo to jedno z hlavních hesel. A chceme ty svobodné volby proto, aby si lid vládl pomocí svých zvolených v demokratických svobodných volbách zvolených zástupcí. Ty volby poslední v roce 2017 sice byly cinklé, ale nikdo si nedovolil říct, že nebyly demokratické a nebyly svobodné. Nikdo nestál se samopalem u dveřích nebo s pistolí u dveřích volebních místností, nezbíral nám připravené volební lístky, které jsme chtěli, a nikdo nám s pistolí přiloženou u hlavy nedával lístek, který musíme hodit do volebních uren, tak jako se to dělo před více jak 60 lety v Řecku například, když se tam vylodila americká námořní pěchota, tak to se nedělo. Lidé se mohli svobodně rozhodnout. Jsem přesvědčen o tom, že těch spousta tisíc lidí, kteří jsou na Letné, mají naprosto jiný názor na politiku, než mám já. Nechť mají právo si to říci nahlas. Nechť jim mají právo se tam shromáždit. A je jedno, jestli za peníze nebo zadarmo. Nechť uspějí ve volbách a nechť potom vládne České republice jejich volení zástupci. No, konec konců Mynář k tomu vyzval i ty protestující, aby založili politickou stranu, která by měla takový program, že je osloví a aby zvítězili ve volbách. Takže i tohleto on tam pronesl, ale hlavně tato akce má být jakási takový předvoj nebo premiéra k listopadu 2019, já jsem přesvědčen. 30 let po převratu. A kdy tedy je to i taková výhruška. Já tady mám samozřejmě i vyjádření pana Babiše, ale ještě jsem k tomu chtěla dodat, že mi to přijde skutečně jak orwellistán, ty jejich hesla, které tam mají, anebo to, co tam říkají, nebo i jak se oblékají. Jo. Klus si oblékl žlutou vestu, aby předvedli, že vlastně oni jsou ty správní, oni jsou vlastně ty revolucionáři, kteří chtějí to dobré, ale v podstatě jsou to lidé, kteří tam vystupují, umělci v uvozovkách, herci, kteří by měli hrát v divadlech a ne dělat tady takovou komedii, tak jsou tam proto, aby se zviditelnili, protože bez dotací, které samozřejmě tímto si přihrávají, jsou hezcí v očích těch, kteří přidělují dotace a mají teda šanci, aby je dostali, tak samozřejmě, že se snaží. Tak asi k těm hercům tolik, ale je to všechno velice povrchní, plytké. I to, že se tam obouvají třeba do ČSSD, že je to největší kolaborant s STB, to je zřejmě v souvislosti s paní Benešovou, ale jak si, když si vemete, že na jejich demonstrací vystupoval i Sobotka a další, tak je to skutečně směšné. Já tady mám ještě tedy k tomu pár informací, a sice, že impulzem pro sérii demonstrací v Praze i regionech, která právě dneškem vrcholí, byla v dubnu demise ministra spravedlnosti Jana Kněžínka a výběr jeho nástupkyně Marie Benešové. Kněžínek úmysl odejít z vlády oznámil den poté, co státní zastupitelství informovalo o návrhu na podání obžaloby v kauze Čapí hnízdo, kde mezi obviněnými figuruje i Babiš. Premiér případ označuje za politickou kauzu. Požadavky demonstrantů se postupně zaměřily na celou vládu a demisi premiéra. Lidé na demonstraci do Prahy přijeli svými auty i veřejnou dopravou z celé České republiky. Někteří si objednali autobusy.
Metro nám je beznadějně ucpané. Někteří účastníci pak speciálně na protest přijeli ze zahraničí. Premiér Andrej Babiš dnes novinářům řekl, že nerozumí, proti čemu lidé demonstrují. Od svých příznivců cítí podporu a tím se chce řídit. S Benešovou jsme udělali vše, abychom vyvrátili ty domněnky. Splnili jsme i požadavky ohledně zákona o státním zastupitelství. Mrzí mě to, lidé protestují proti něčemu, co se nestalo a ani se nestane, uvedl Babiš. Po sobotní schůzce s premiérem v Lánech řekl, že mu podporu s prezidentem v Lánech, že mu vyjádřil prezident Miloš Zeman podporu opozice, ale v návrhu zákona o státním zastupitelství vidí posílení vlivu ministerstva spravedlnosti na výběr vedoucích žalobců. Dosud největší demonstraci od roku 1989 je zřejmě protest z dubna 2012, který na Václavském náměstí pořádali odbory s cílem zastavit reformy vlády Petra Nečase. Podle organizátorů se jí zúčastnilo až 150 tisíc lidí. Policie jejich počet ale odhadovala na méně. No tak teďka by to mělo být ještě více. Ty jsi říkal, že k tomu počtu lidí se nebudeš vyjadřovat. Já myslím také, že to rozhodně, tak jak jsem viděla, kolik tam lidí je, tak to neodpovídá tomu počtu, který byl v listopadu 1989, to tedy rozhodně ne. To taky nikdo netvrdí, tak protože v listopadu 89 tam bylo 10. prosince 800 tisíc lidí. Říkají 800, někdo 500. A já jsem teda měl kvalifikovaný odhad, jsem dostal tehdy tak 800 tisíc lidí a byl jsem tam a ta letenská pláň byla plná, totálně plná. Tam už se další lidi nevešli, že stáli na ulicích přibližných. Ale to je v podstatě nepodstatné. Podstatné je jiná věc. Máme tady 8,5 milionu voličů. U posledních parlamentních volbách bylo přes 60, okolo 60%. To znamená zhruba 5,5 milionu lidí. I kdyby tady bylo o něch zmiňovaných 250 lidí, 1000 lidí, kolik je to procent? Nechť si založí svoji stranu. Nechť jdou do voleb. A uvidí se, kolik voliči jim dají hlasu. Já jsem přesvědčen o tom, že ať by vznikla jakákoliv strana z tohohle toho šílenství milionu chvilek, tak by to nebyla úspěšná strana. A teď si představ, kdyby Andrej Babiš opravdu se namíchnul, dal demisi, tím pádem by položil vládu, pokud by zase prezident si nepohrál s ústavou jako v případě Bohuslava Sobotky, když mu Sobotka dával demisi svou a počítal celou vládu a on mu řekl, že to je jeho osobní demise, tak to jsem taky nesouhlasil, protože to podle všeobecně platného úzu byla demise vlády. Byla by postavena prezidentem jmenovaná vláda úřednická, ona to není úřednická, jak tedy říká třeba Jaroslav Bašta, je to prezidentská vláda, kdyby mohl být premiérem kdokoliv. Byly by předčasné volby. A jak si myslí tito lidé, všichni do jednoho, jak tam jsou na té Letné, kdo by vyhrál ty volby? Já nemám radost z toho, že nám vládne slovenský oligarcha, který není rodákem z této země, tudíž nemá k této zemi jiný vztah než vydělávání peněz. A kvůli tomu šel taky do politiky. Jo, a právě kvůli tomu šel do politiky. Jenomže kdo jiný by vyhrál tyto volby? A oni ti lidé, kteří ho volili, ti starší, důchodci, oni mají pravdu. Protože za takového Kalouska dostali 40 korun a zdražovalo se to v té úrovni tehdejších cen stejně. Takže podívejme se, jaká je nízká nezaměstnanost. Já vím, že to není zásluha Babiše. To je v podstatě ekonomika má setrvačníkový efekt. Ale co si myslí, že by to dopadlo? Že by vyhrálo najednou
strana Milion chvílek, to je směšné, že by vyhrálo TOP 09, ODS, STAN a Piráti, to je směšné. Vyhráli by zase hnutí ANO. A možná ještě větším rozdílem. Ano, to si mě právě přihrál na to, že jsem chtěla říct, že vlastně tohle navíc, to posiluje. Navíc, já bych to rád dokončil, jestli dovolíš. Navíc, ti, kteří stojí za tím poňoukáním TOP 09 i ČSSD, STAN a lidovci, by v tom novém parlamentu pravděpodobně už nebyli. Tak co ti lidé vlastně chtějí? Tím jsem skončil. Tak já chci říct, že tyto demonstrace, které rozhodně neoslovily většinu lidí a český národ je takový, že se nezvedne. Tohle skutečně všechno je uplacené a možná i ty emoce negativní, které tam z toho přímo čiší, tak to někteří lidé potřebují. Potřebují se kolektivně posilovat v té své nenávisti, ale většina občanů, domnívám se, že to nese tak, že stejně jak já si myslí, že toto vše posílí Babiše ještě na jeho pozici. My jsme oba dva se dívali na komentáře, jak lidé, jak to kvitují tyto akce a skutečně jsou rozlobení. A mnoho jich tam píše, že i když Babiše nevolili, takže teď ho teda budou podporovat. Takže se domnívám, že celá ta akce na Letenské pláni a vůbec všechny tyto demonstrace jsou kontraproduktivní a že to vyšumí a má to de facto působit stejně jako na Slovensku. Je to úplně vlastně to jako kopie toho, těch slovenských akcí, které de facto svrhly Fica. Tak oni se domnívají, že i stejným způsobem odejde Babiš. Já si myslím, že Babiš je docela silný v kramflecích a že v žádném případě nebude mít takovéto myšlenky a ani to neudělá. Ještě se tady vyjádřil i k tomu, jak napadají Marii Benešovou. Tady přímo on cituje, cituji tedy jeho, když jsem uviděl na fotkách z demonstrací plakát Rudá Marie, uvědomil jsem si, jak strašně moc je ve vzduchu nenávisti. Stačí vylepit fotku člověka, kterého vůbec neznáte, na kus kartonu. Ten přines na demonstraci a má to spočítané. Strašné. Nedemokratické, proti zdravému rozumu i proti citu. Lynčování za bílého dne kroutil hlavou nad občanskou aktivitou ministerský předseda a dodal, že je to neuvěřitelná sprostiárna. Pochválil Benešovou za to, co všechno za měsíc ve svém ministerském postu už stihla. Tenhle pátek představila v rekordně krátké době komplexní novelu zákona o státním zastupitelství a odeslala ji do připomínkového řízení, kde se o něm budeme bavit s experty. Není to, prosím vás, pěkně žádný dílčí, rychlo kvašený poslanecký návrh. Je to komplexní materiál, který řeší vztahy mezi vládou a státními zástupci, má podporu řady odborníků, je s nimi vykonzultovaný, zdůraznil Babiš. Přečíst si tento návrh může každý, zvláště pak by to prý doporučil novinářům. Ti by se mu měli věnovat pozorně, ne jako to udělali s předběžnou auditní zprávou Evropské komise, u které psali jen svoje dojmy, častokrát přebrané od někoho jiného, doplnil premiér. Nyní jde novela ministryně Benešové, která by měla platit od roku 2022 do připomínkového řízení. Hlavní pointa je prý v tom, že vláda nebude mít možnost odvolat nejvyššího státního zástupce bez důvodu a ministr spravedlnosti nebude moct odvolat ostatní vedoucí státní zástupce. O tom bude rozhodovat kárný senát nejvyššího správního soudu. Odvolání prý bude totiž možné jen kvůli kárnému provinění. Tak myslím, že to je úplně to nejpodstatnější a on oslovil své voliče Čau lidi, nebo i vlastně všechny, nejenom ty, protože to bylo určeno i Milionu chvílek pro demokracii. Takže a mně se ta novela nelíbí. Zásadně se mi nelíbí. Já jsem zásadně po celá léta proti neodvolatelnosti
a doživotnímu mandátu soudců a státních zástupců. Já naopak jsem velkým příznivcem toho, aby byli soudci a státní zástupci voleni, tak jako to je ve Spojených státech. Aby byli voleni na určitou dobu, ano, na určitý mandát a potom mohli svůj mandát obhajovat. Tato novela paní Benešové jenom zabetonuje neodvolatelnost státních zástupců. Nebude možno bez vážného důvodu odvolat, jenom kárnou žalobou. To znamená, že v podstatě jsou neodvolatelní. Takže nesouhlasím s touto novelou. Já také nesouhlasím, protože tam může být člověk, víš, oni se tam dosadí, vlastně tam politická objednávka, dosadí se tam člověk, který opravdu může velmi škodit a bude tam, jak říkáš, zabetonovaný. Daleko demokratičtější by bylo volit tohoto člověka na určitou dobu a jak jsi říkal, tak aby si obhájil ten svůj post. Ale ono se nejedná o politické objednávky jenom. Ono se taky jedná o objednávky mafie. Mafie má peníze. Je známo, že se mafie, že uplácí státní zástupce, uplácí soudce. Podívejme se, a nejenom mafie, různé organizace, neziskovky, například Serešova neziskovka, americké CIA, americká ambasáda. Jak jinak by mohl Královéhradecký krajský soud prolomit Benešovy dekrety a vydat rodu Walderode, o kterém je naprosto jasné, že se vzdali českého občanství, že se naopak, že podporovali Henleina, podporovali NSDAP, byli to nacisté a pak udělali, já nevím jak, to já nemám ten spis, ale v 47. roce, že dostal občanství, ale tyto fakta se v podstatě nevymizíkují. A tito soudci, tam nebyl politický nátlak, byl tam politický nátlak, Bůh, ale ne od našich úředníků nebo ministrů, to bylo ze zahraničí. A pokud by toto mělo takhle pokračovat, tak ti, co tam teďka demonstrují, tak ti demonstrují za to, aby nám tady vládli takový posltové z cizoněmecký Landsmannschaft a podobní soudci a státní zástupci, kteří by byli neodvolatelní, a už je připravená ten Walderode za těch 3,5 miliardy majetek, to byl balónek, ale už jsou tam připravený prolomený Benešových dekretů za 1,8 bilionu korun. A tato se stávkuje, abychom přišli ještě o 1,8 majetku, bilionu korun. Viděl jsi toho soudce? Který viděl, to mladý člověk. Je to mladý člověk. A to jsem si vzpomněla na Václava Klouze staršího, který skutečně chce, aby soudci byli již zralí lidé. Já to tvrdím taky. Nicméně samozřejmě i ti jsou korumpovatelní v mnoha případech, takže tady dojde k odvolání, ale je to precedens a je to skutečně velice nebezpečný. Myslím, že všem zatrnulo, protože toto by byl důvod k tomu se zvednout a jít demonstrovat na rozdíl od těchto plytkých důvodů. Ta druhé, proč nedemonstrují ty lidi, co jsou na Letný a co byli na Václaváku, na Staromáku a všude možně, proč nedemonstrují na odchodu sociální demokracie z vlády? Protože sociální demokracie je ta, která drží otěže vlády v rukou. Sociální demokracie se svými 12 poslanci diktuje mezinárodní politiku, diktuje bezpečnost státu, protože má ministerstvo vnitra. Její ministr vnitra Hamáček vyhrožuje lidem, že je bude stíhat, zavírat a za chvíli třeba i střílet jenom za to, že projeví názor a že odsoudí migranta propuštěného z německé vazby a vypuštěného bez jakéhokoliv omezení do světa, a ten páchá trestnou činnost dál, že nic jiného neumí.
proč se nedemonstruje? Kdyby se demonstrovalo proti účasti sociální demokracie na vládě, tak tam budu taky. Ale tam se proti sociální demokracii neřeklo ani slovo. Místo toho se tady kecá vyloženě o Čapím hnízdu. Já nejsem příznivcem oligarchy ve vládě, vůbec v politice je nemám rád, akor Babiše, ale on má pravdu, že to vyšumí. Čapí hnízdo, teď je to starý, já nevím, 4 roky nebo 3 roky a nic. Oni nic nemají na něj. A co se týče toho auditu o tom setu zájmu, to taky vyprší, protože tak Unie by si tím nadělala do vlastních bod, když mu ty dotace předtím schválila a dávala. Tohle to je jenom politické zadání americké CIA, americké ambasády, George Soroše, aby tady vznikl zmatek, aby se tady odvolal premiér, ať si o něm myslíme, co chceme, který je v přátelském vztahu s Poláky, je v přátelském vztahu s Viktorem Orbánem, protože to je Slovák, tak je v přátelském vztahu i s Pellegrinim a jsem přesvědčený, že i se s Čaputovou se jako rodáci porozumí, protože nebude muset mluvit českoslovenštinou, ale ve svém rodném jazyku. A proto ty Evropské unii vadí, protože proto tam vlády ty vlajky Evropské unie, protože tady chtějí zničit Evropskou, teda V4 státy Vyšegrádu, a chtějí zislamizovat i naši střední Evropu takovým způsobem, jakým je zislamizovaná třeba západní Evropa, která je ztracená. A toto oni chtějí u nás tady. A já jsem tady v knižce Jaroslava Doubravy jasně teď četl, ty, kdo to poslouchají, to vědí. Proč tomu tak je? Protože si ti Katařané, Bahrajané, Saudové a další bohaté irácké, teda islámské ropné země, giganti, všechno zaplatí, uplatí ty politiky. Ano, ti naši. A těm je jedno, že zničí Evropu. A my je považujeme, ještě teda ne my, ale ten náš stát je považuje za přátelé. No ano, Evropská unie. Tyto feudály, tam lidská práva nemají žádnou cenu, ale to je v pořádku a tady se bude poukazovat. Ale oni si zaplatili ty evropské politiky, kteří těchto vyznávají. To tady je. Tak v důsledku demonstrující na Letné si demonstrují za novou totalitu. Já bych řekl, že demonstrují za zničení V4, za následnou islamizaci těchto zemí. Poláci se budou bránit i ze zbraní ruce, protože jsou tu katolíci, ale nás to sežere stejně jako Maďary a za to oni demonstrují. Za to, aby je tisíce, desetitisíce muslimů, kteří jsou sem naváženi, potajmu naváženi, tak aby začali tohleto dělat. A zase ti hlupáci, kteří tvrdí, že tady žádní nejsou, že se nic neděje, že tohle ten jeden byla výjimka, tak by se měli přečíst knížky profesora Warnera, který se islámem dopodrobna zabývá a studuje ho už 30 let a co říká. To je první etapa, prosím vás. A víte, jaká je? Že se navážejí, instalují muslimové do zemí, kde nejsou a jsou neviditelní. Jsou tam potom takzvaní skauti, kteří jsou schválně vidět, ale jsou slušní. Tak, jenom, aby že se jsou lidé zabali, na ně zvykli. Aby se na ně lidi zvykli. Jakmile jich tady bude navežených 3,5-4,5%, to je ta hranice, kdy začnou být agresivní. A podívejme se, ve Francích tam je 15-18%. A Francie je ztracená. Anglie totéž, Německo totéž. Za toto demonstrují ti lidé na... Když jsi zmínil Francii, tak tam proběhl další, tedy v pořadí už 32. protestní akt, protestní sobota v pořadí a opět se teda demonstrovalo za požadavky žlutých vest.
Tak zřejmě si vypůjčil jednu i zpěvák Klus. Já tady mám ještě vyjádření, jenom je to svodka. Klaus starší se neudržel, organizované demonstrace sváží lidi zadarmo z Moravy a ještě jim platí fanatička Maláčová a tak dále. Týden před letními prázdninami zavítal do nedělní partie televize Prima druhý český prezident Václav Klaus. Chvíli poté, co se usadil do křesla, se pustil do demonstrantů z Milionu chvilek pro demokracii a do soudruhů z Bruselu i do sociální demokracie. Zmiňoval i ministryni práce Janu Maláčovou, která podle Klause usiluje o rozvrat ekonomiky, a ministr zahraničí Petříček nám prý dělá tak velkou ostudu, že to prý Klaus za 30 celých let neviděl. Takže i Václav Klaus se vyjadřoval velmi negativně k celé té akci, k těm akcím demonstrací, jak na Václavském náměstí, tak k té dnešní na Letenské pláni. Takže tito euroskeptici mají jasný názor a přidal se k němu i jeho syn, který to také odsoudil. Já tady mám zprávu potom aktuální o islamizaci, to, co se stalo tady u nás. Václav Klaus by měl mlčet. Václav Klaus nám rozkradl privatizací 2 až 3 biliony korun. Všichni to vědí. A teď je z něj euroskeptik. Ale že to byl on, kdo zhasnul a řekl, rozkraďte si tuhle republiku, až se rozsvítí, tak to musí být rozkradené, protože pak začnou platit zákony. Tak tento člověk podle mě nemá morální právo zasahovat vůbec do politiky České republiky. Už. Já myslím, že on si vůbec neuvědomuje, jak vlastně tady zničil morálku v tomto státě, a on skutečně u toho byl jak svojí amnestii, kde legalizoval zlodějiny, tak i celým tím obdobím jeho vládnutí, jak premiéra, tak i prezidenta, jsou skutečně zlehčovány nebo odpouštěny takové zločiny vůči tomuto státu, tunelování, ať už od lehkých topných olejů, jestli si pamatuješ, to bylo něco neskutečného. Tady opravdu se ten stát raboval a rabuje se stále. Tak a ty jsi zmiňoval si islamizaci, podíváme se na její důsledky, jak se to dotýká i nás. Je to zpráva, která zatřásla Českem minulý týden, ale bohužel ne těmi, kteří by měli nést za to, co se stalo, zodpovědnost. Ti to zlehčují a snaží se to bagatelizovat. Takže podíváme se na tuto zprávu. Mediální analytiko odhalení identity podezřelého ze znásilnění na Litoměřicku. Ten člověk si zaslouží naše opovržení. Znásilnění 16-leté dívky, k němuž došlo poblíž Terezína cizincem afrického původu, vyvolalo velkou diskuzi mezi politiky. Tomio Okamura upozorňuje na identitu násilníka a oponenti ho obvinují, že tím podněcuje etnickou nenávist. Mediální analytik Jiří Fencel poskytl Sputniku komentář k tomu, jak vhodné je zmiňovat národnost pachatele v médiích. Uvádí se, že ke znásilnění došlo tento týden na poli u Lukavce na Litoměřicku. Policisté pachatele zadrželi i hned po činu a bylo zahájeno trestní stíhání. Konkrétně se má jednat o Afričana, který byl v úterý v 7 hodin ráno propuštěn z výkonu trestu v Drážďanech. Do Česka se prý dostal vlakem. 16-letá dívka skončila s poraněním v nemocnici a okresní soud v Litoměřicích poslal cizince do vazby. Jako první o incidentu informovala regionální média. Litoměřický deník přitom hned v názvu uvedl totožnost podezřelého. Policie vyšetřuje znásilnění dívky z Terezína. Podezřelým je Afričan. Dále tuto zprávu šířil místopředseda sněmovny a šéf SPD Tomio Okamura, a to na jeho facebookové stránce, což způsobilo boutlivou reakci. Okamura totiž nejen, že hovořil o dané tragédii, ale také ve
svém příspěvku za ministra vnitra Jana Hamáčka a tvrdě se pustil do migrantů. Cituji, Hamáček místo toho, aby chránil české občany před zvěrstvy imigrantů, obvinuje odpůrce imigrace a islámu z šíření předsudečné nenávisti, stálo v jeho postu. Skutečný skandál však nastal po rozhovoru, který Okamura poskytl novinářce Českého rozhlasu Zdeňce Trachtové. O něm se totiž také zmínil na sociálních sítích. V této souvislosti Okamura poznamenal, že předpokládal, že v rozhovoru tento čin odsoudí a budou se bavit o příčinách a návrzích řešení. Ale rozhovor byl prý veden ve zcela jiném duchu. Novinářka se ho ptala, proč se Okamura ve svém postu zaměřil na skutečnost, že byl podezřelý Afričan. Politik dále uvádí, že ze strany Českého rozhlasu nepadlo ani jedno slovo lítosti či odsouzení tohoto činu. Cituji, ze strany Českého rozhlasu nepadlo ani jedno slovo lítosti či odsouzení tohoto činu, ani jedno slovo ohledně příčin, ani jedno slovo ohledně návrhů řešení, napsal politik, tedy Tomio. Ke svému příspěvku navíc přiložil fotografii novinářky a v komentářích se následně objevily různé výhrůžky na její adresu. Do Tomia Okamury se kvůli jeho příspěvku pustil novinář Českého rozhlasu Ondřej Golis, který na Twitteru uvádí, že místo předseda poslanecké sněmovny a jeden z českých nejvyšších ústavních činitelů rozjel lynč novinářky. Předseda poslaneckého klubu TOP 09 Miroslav Kalousek dokonce prostřednictvím sociální sítě vyzval šéfa SPD, aby odstoupil z funkce místo předsedy sněmovny. Ministr Jan Hamáček uvedl, že Okamurův příspěvek již prověřují orgány činné v trestním řízení. K celé kauze se vyjádřil také mluvčí prezidenta České republiky Jiří Ovčáček, ten označil všechno, co se nyní děje, za zvrácenou morálku. Cituji, místo aby politici odsoudili znásilnění 16-leté dívky migrantem a projevili soucit k oběti, pořádají doslova zběsilý hon na Tomia Okamuru, uvedl Ovčáček na svém účtu v Twitteru. Existuje národnost zločinů? Otázka. Nyní, když již bulvární média zveřejnila fotografie a videa s daným zločincem, na kterých je viditelná jeho tvář, zatímco jiné portály reprodukovaly každý jeho krok od odchodu z vězení v Drážďanech až ke spáchání násilí, už není záhadou, zda je cizinec nebo ne. Potvrdila to šéfka okresního státního zastupitelství v Litoměřicích Kateřina Doušová. Nevyřešená. Avšak stále zůstává jedna otázka. Musí média v takových případech skrývat identitu pachatele před veřejností? Nepřispěje takové odhalení k růstu etnické nenávisti a strachu z imigranta? Sputnik se na to zeptal mediálního analytika Jiřího Fencla. Ten říká, jsem absolutně jednoznačně proto, aby byla zveřejněna jeho identita. Ten člověk si zaslouží naše opovržení, protože udělal opovržení hodný čin a ještě zaútočil na nás všechny, co máme děti a milujeme je. Tedy na většinu. My jsme jeho oprávnění soudci, nikoli politici, kteří ztratili i ty zbytky politické legitimity, protože se chovají nezodpovědně. Kdyby toho ten násilnický prasák někdy v budoucnu po desetileté práci na galejích začal litovat, může se opět stát člověkem, což platí i o těch, co toto řádění umožnili. V tuto chvíli je to ale nemožné a naštvaní lidé jsou úplně oprávněně. Vždyť je to naše poslední obrana, představil Fencel Sputniku svou pozici. K celé situaci pak dodal, drtivě většinová společnost je naprosto oprávněně rozpálena doběla pokusem o otočení problému na naštvané komentáře nebo na to dostat pod tlak obránce tradičního lidského soužití, tedy Tomia Okamuru, a dělat z tohoto oblíbeného politika a dříče extremistu. Až na redaktorky živené inzertním oddělením nebo koncesionářským poplatkem je zbývajícím více než 10 milionů lidí jasné, že horkokrevní, sfanatizovaní a vykořenění lidé jsou vrcholným bezpečnostním rizikem pro naše děti, rodiny a evropské země obecně.
Cituji, chápu, že je to v rozporu s míněním zbabělých politiků a dlouhé řady nekompetentních redaktorů a jejich neziskovkářských zdrojů, ale pachatel odporného činu si musí uvědomit, že na svá předchozí zasloužená práva teď nějaký čas zasloužené právo mít nebude, protože je sám upřel někomu jinému. Prostě patří na hanbu, do řetězů, do kamenolomů a tam zpytovat svědomí, jak dlouho bude třeba. Naopak slušní lidé, kteří vytvářejí a zachovávají hodnoty pro budoucnost, musí být znovu pod ochranou úřadů, řekl mediální analytik. Na otázku Sputniku, zda by se mainstreamová média zachovala stejně, pokud by byl pachatelem Rus, Vietnamec, Arab, Wenzel odpověděl, že mainstreamové médium není médium, neboť nezprostředkovává, jsou naprosto spolehlivé právě v tom, jak překrucují realitu. Mlčí třeba o dlouhodobém skandálu střetu zájmu špičkového vedoucího pracovníka zpravodajství ČT. Nejspíše má na mysli ředitele České televize Petra Dvořáka, který si nedávno v Praze pořídil už pátý byt, který ho stál přes 14 milionů korun. To je poznámka redakce. Ale příbuzní premiéra a vítěze voleb jim smrdí a léta po nich plivou. Právě takové chucpe vytvářejí problémy, uvedl na závěr. Takže je to, není to celý článek, ale je to to podstatné z něj, Vladimíre. Dvě věci. Kdyby litoměřický deník se nepřimotal k tomuto případu a nezveřejnil to včetně fotky, tak bychom se to v médiích, z mainstreamových médií nedověděli, protože by to bylo ututlané. Díky moc, že ten litoměřický deník zveřejnil. Potom, jak se zachovala ta redaktorka Trachtová, jestli se tak jmenuje, jestli se to nesplet, a potom, co měl Tomio, už Okamura, už měl výsledky a viděl tvář toho zločince z toho litoměřického deníku, který má i to viděl na internetu, tak by se měla Tomio Okamurovi omluvit. Ale to se v mainstreamu nedělá, protože ona se zachovala přesně tak, jak jí to notičky nakazovaly. A teď jsme tady u toho zásadního problému. A tohle si platíme. Ať udělá vlastenecká strana po celé Evropě cokoliv, tak mainstream se do ní pustí tak, aby ji co nejvíce zničila, pošpinila, pošlapala. Protože není přeci vůlí Evropské unie, potažmo českého státu a vlasti zrádců v jeho vedení, mám na mysli ČSSD, aby měli nebo dávali zapravdu vlastenecké straně. A to neplatí jenom u nás. To platí ve Francii, to platí v Itálii, to platí ve Finsku, to platí všude. A ta pátá kolona, která stojí šílené peníze někoho, ale jak víme, tady Katařani, jestliže mohou dát a koupit si polovinu Velké Británie a mohou mírných stýchny zdát 100 miliard dolarů, tak nějaká pár miliard dolarů na takovéhle akce, co to je. Ale věřte tomu, že kdyby to nebylo, bývalo zveřejněno v tom regionálním deníku, tak by naše média mainstreamová o tom mlčela. Připomenu jenom ono znásilnění toho chlapce, který šel po trati za svou babičkou a znásilnili ho a mučili ho dva cikáni, kdyby bývali se o tom nezmínili regionální noviny a nedali to na internet, aby se to dozvěděli lidi. Tak se to ututlalo. Tak se to ututlalo. A to je to nebezpečí. No já se domnívám, že teďka se hodně zaměří pan Hamáček se svým sborem psů hlídacích. To nejsou novináři, ale to jsou Janda a podobní dobře placení poskoci právě na tyto regionální deníky a regionální informační zdroje. Toho se tedy obávám. Podíváme se konečně tedy do světa, podíváme se do Anglie. Více než 400 pilotů podalo žalobu proti Boeingu kvůli utajení závad 737 MAX. Přes 400 pilotů podalo společnou žalobu proti společnosti
za bezpříkladné utajení závad konstrukce modelu 737 MAX informuje australská televize ABC s odkazem na soudní spisy. Podle údajů televize podali piloti, kteří jsou vyučení pro lety s 737 MAX, žalobu proti společnostem za rozhodnutí, která pro ně znamená ztráty a psychické problémy poté, co mnoho leteckých společností pozastavilo provoz tohoto modelu. Podle soudních spisů, které získala k dispozici televize, obvinili letci Boeing z účasti v bezpříkladném utajení závad v konstrukci MAX, o kterých věděla a které se staly zřejmě příčinou pádu dvou letounů MAX a následného pozastavení provozu daného stroje po celém světě a hlavně smrti lidí. Soudní líčení se má konat u soudu v Chicagu 21. října 2019. Lety modelu 737 MAX byly pozastaveny v USA a mnoha dalších zemích po pádu dvou těchto strojů. V březnu se zřítil Boeing 737 MAX letecké společnosti Ethiopian Airlines se 157 lidmi na palubě v blízkosti etiopského města Debrecen. V listopadu 2018 havaroval stejný letoun indonéské společnosti Lion Air. V tomto neštěstí uzavřelo asi 20 zemí svůj vzdušný prostor před letadly tohoto modelu. Mnoho leteckých společností pozastavilo provoz Boeingu 737 MAX 8. Federální letecká správa USA také zakázala provoz daného modelu. Během vyšetřování příčin havárií byly odhaleny eventuální závady v systému korekce manévrování MCAS. Společnost Boeing se věnuje odstranění těchto závad a obnovila program školení letců. Datum zahájení testů Boeingu 737 MAX nebylo zatím stanoveno. Tak, největší tragédie je, že oni o tom věděli a riskovali kvůli prachům smrt lidí, ke kterým došlo, té smrti, a chtěli to řešit až v roce 2021. Podle informací, které jsem získal z jejich nějakého mezinárodního serveru. A další informace. Nedávno byl velký letecký showroom jako prodej letadel a zatímco se objednávky Airbusu hrnuly, tak na Maxi, na ty Boeingy, tam byla nula. No, takže se rozvedlo zákulisní diplomatické jednání a donutili se letecké společnosti, které jsou placeny z peněz ze států přátelsky nakloněných Spojeným státům, že tyto letecké společnosti museli na rozkaz ty Boeingy objednávat, aby se vůbec ta fabrika nepoložila. Aby udělali radost Trumpovi. Aby udělali radost Trumpovi, ale hlavně, aby udělali radost Saudům a těm letěm, kteří to platí a platí. Takže takhle to asi bylo, protože Saudové jsou přece kamarádi s Trumpem a Trump jim prodá za 400 miliard zbraně. Tak Trump, Saudové a Katařané a tyhle Bahrajňané a tyhle ty státy mu to zase oplácejí tímto způsobem. Ano, celý svět doplácí na to, že Amerika má tak šílený dluh, který není splatitelný a že je to vlastně kopající kobyla v posledním tažení. Podíváme se teď na zprávu, jak jsem říkala, z Anglie, není to z Anglie, ale bude se to týkat britských vojáků, kteří opilí námořní, jsou to vojáci královské námořní pěchoty, stropili výtržnost na palubě lodi, která se účastní cvičení Baltic Protector v Baltském moři, píše bulvár The Daily Mail. Vojenská policie zahájila vyšetřování incidentu poté, co se na internetu objevily záběry z ceremonie v uvozování pasování nováčků. List píše, že na jednom ze záběrů je podnapilý voják s namalovanou nacistickou symbolikou na prsou. Velení námořní pěchoty přikázalo vojákům, aby odstranili všechny záběry z této akce a zakázalo jim zveřejnění na internetu, jinak jim hrozí disciplinární sankce. Dále se uvádí, že po tomto incidentu mohou být jednotky královské námořní pěchoty zbaveny účasti ve všech zahraničních vojenských cvičeních britských
amerických ozbrojených sil. Cvičení NATO Baltic Protector se koná ve vodách Baltského moře ve dnech 24. května až 8. července. Britští námořní pěšáci byli postaveni do čela se skupení z 12 000 vojáků z 18 členských států NATO. Manévrů se zúčastní 44 vojenských lodí a 40 letadel a vrtulníků. V Baltickém moři došlo ke zvýšení vojenských aktivit USA a NATO. Na západě to vysvětlují tím, že je třeba udržet ruskou hrozbu po znovu sjednocení Krymu s Ruskou federací. Přemístění sil aliance pozorně sledují síly ruské baltské flotily. V Baltském moři hlídkují bojové lodě. Byly uvedeny do pohotovosti pobřežní raketové systémy Bastion a Bal a také námořní letectvo. V Moskvě zároveň nejednou zdůraznili, že Rusko nikdy nezaútočí proti žádné zemi NATO. Ministr zahraničí Sergej Lavrov řekl, že v NATO dobře vědí, že Moskva neplánuje proti nikomu žádné útoky, ale jen využívají záminky, aby rozmístili co nejvíc techniky a vojáků v blízkosti ruských hranic. To nemusí mít žádný komentář, je tomu tak. Je tomu tak. Spojené státy v 80 zemích mají 800 svých základen. Takže já se podívám na další zprávu, než to najdu. Vladimíre, mě to dlouho trvá, než to tam naskočí. Jestli ještě chceš něco, mám tady, už mi to tam huplo, takže budeme pokračovat. Podíváme se na italského ministra vnitra Matteo Salviniho. Nevěřím jim, Salvini bude hnát Holandsko a Evropskou unii na zodpovědnost za osud migrantů ze člunu. Italský nekompromisní ministr vnitra Matteo Salvini v neděli, tedy dnes, řekl, že bude hnát Holandsko a Evropskou unii na zodpovědnost za osud 42 migrantů, kterým Řím už týden brání zakotvit v italských přístavech, informovala o tom tisková agentura AP. Záchranná loď Sea-Watch 3 plavící se pod holandskou vlajkou uvázla ve Středozemním moři a je tam už od 12. června, když ji při pobřeží Libie, když zachránila 53 migrantů z nafukovacího člunu unášených vlnami. A když 11 z migrantů na palubě lodě Sea-Watch umožnili vystoupit na pobřeží, včetně dvou těhotných žen, plavidlo nedostalo povolení zakotvit v Itálii. Zároveň odmítlo vrátit zachráněné do Libie, která je zmítaná v krizi, neboť Tripolis podle humanitárních pracovníků není bezpečným přístavem. Salvini, který je též vicepremiérem a vede skutečně velmi dominantní pravicovou stranu Liga Severu, to tady je špatně, to je jenom Lega, ve vládní koalici, zažívá prudký nárůst popularity právě díky svému tvrdému postoji k migrantům. Součástí jeho politiky je i uzavření přístavů pro záchranné lodě z migranty. V neděli v oznámení řekl, že už napsal svému kolegovi v Holandsku, nevěřím jim, neboť nemají zájem o loď, která pod jejich vlajkou se plaví a na otvořeném moři už čeká 11 dní, dodal v oznámení. Budeme hnát vládu Holandska a Evropskou unii, které jsou odtažité a nepomáhají na zodpovědnost za všechno, co se děje se ženami a muži na palubě Sea-Watch, dodal Salvini. Samozřejmě oni chtějí, aby tito migranti mohli vystoupit v Itálii a poté, že by se eventuálně domluvilo jejich transport do některých zemí, ale jak tam Salvini sám říká, tak oni skutečně jsou laxní a nemají zájem a všechno by tedy hodili na tu Itálii. V této souvislosti podotýkám, že zítra zde bude Monika Piloni a určitě nám o tom řekne něco víc. Zpráva je ze Slovenska, z hlavních zpráv. Tak sám Salvini už dlouho předtím řekl, že nebude přistávat žádná loď s těmi migranty, tak co se diví.
Ale co se mi líbilo nedávno minulý týden, co tam uvedl Matteo Salvini, že ty neziskovky, které provozují ten kšeft s těmi migranty, takže budou pod ohromnými finančními sankcemi, pod ohromnými pokutami, pokud vůbec přijedou do italských výsostných vod. A já se domnívám, že to je jediné dobré řešení. Oni to dělají pro prachy, tak jim je sebrat. A navíc je známý fakt, co se dělá. Vezmou se nějací migranti, ti se odvezou kousiček od břehu v libijských teritoriálních vodách, přijede tam loď, oni je přivezou ty neziskovky na své loďce, lodi, přijede tam loď těch neziskovek jiných, těch pašeráků, tam ti migranti nastoupí, oni je odvezou kus dál na volné moře, mimo teritoriální vody, tam je posadějí na člun, pak to nafilmují a řeknou, že je tam zachránili. A jsou přitom, já jsem viděl některé ty záběry, a oni jsou tam přitom, že to bylo asi 30 km od břehu, nebo to, tam nebyl ani motor u toho, na tom záběru, takže bylo jasné, že se tam nemohli dostat. Takhle se to dělá, a je, protože to je jenom kšeft. Matteo Salvini to dělá velice správně a měl by vytrvat. Má to tam těžké. To určitě právě ta posádka z té lodi, bylo to 9 Egypťanů a 1 Tunisán, tak byli vzati do vazby, protože jsou to pašeráci. Skutečně ta Itálie to má velice těžké a jak jsem tam četla v té zprávě minulé teda, že Salvini mu neustále stoupají preference a obliba. Tak uvidíme, zda budou mít dost sil skutečně prosazovat tuto pronárodní politiku. Podíváme se ještě na iránskou krizi, která také byla velice vyostřená minulý týden a skutečně jsme se dívali na zprávy, jestli se to nějakým způsobem nebude zvrhávat k válce. Nicméně Donald Trump zahájil svoji předvolební kampaň a akce válka by mu určitě ublížila, takže je to takové velké strašení. Ale podíváme se, co se tam děje. Trump schválil kybernetický útok na iránské systémy řízení raket. List Washington Post napsal s odkazem na informované zdroje, že prezident USA Donald Trump schválil útočné kybernetické operace na iránské počítačové systémy, které jsou používány na odpalování raket. Podle slov dvou zdrojů kybernetické útoky byly zahájeny kybernetickým velením USA ve čtvrtek večer. Operace byly připraveny předem. Trvalo to týdny nebo dokonce měsíce, píší noviny. Pentagon navrhl tato opatření hned po útoku na ropné tankery v Ománském zálivu. Tato varianta reakce na incident s americkým dronem, který byl sestřelen iránskými vojáky, souvisí s prohlášeními Trumpa o tom, že si Washington nepřeje, aby jeho odvetná reakce způsobila v Iránu oběti na lidech. List připomíná, že jde o první případ reálného kybernetického útoku USA po zřízení letos v květnu kybernetického velení, které bylo předtím jednotkou nižší úrovně. V roce 2018 podniklo operaci proti Petrohradské agentuře internetových průzkumů, kterou USA obvinili ze zásahu do amerických voleb. Agentura Associated Press informovala dříve s odkazem na společnosti ve sféře kybernetické bezpečnosti, že Irán údajně také zvýšil v poslední době počet útočných kybernetických operací proti americké vládě a kriticky důležitým objektům infrastruktury USA. Společnosti CrowdStrike a FireEye informovaly o zvýšení v poslední době počtu falešných dopisů vládním institucím USA a také zaměstnancům ekonomických úřadů, včetně ropného a plynářského průmyslu. Jsou to zřejmě aktivity hackerů, kteří pracují pro iránskou vládu. Není ale jasné, jestli se těmto hackerům podařilo získat tajné informace. Trump dříve prohlásil, že Washington byl připraven na útok proti Iránu, ale prezident si
nepřál oběti na lidech. Poznamenal, že doufá, že se podaří vyhnout se válce s Íránem. Íránský vůdce Alí Chamenei také prohlásil, že Írán nehodlá válčit s USA, ale bude i nadále klást odpor Washingtonu. Prezident USA napsal později na Twitteru, že se variantu útoku na Írán, že ji zachovává. Neodvolal jsem, poznámka redakce, tedy rozkaz útok na Írán, jak někteří nesprávně informují, ale pouze jsem ho v dané etapě pozastavil, napsal Trump. Já k tomu ještě dodám, že zítra mají být vyhlášeny další sankce vůči Íránu, tak aby by byl Írán totálně zdeptaný. Já jsem přesvědčen, že Trump si nemůže dovolit teďka rozpoutat válku, protože by ho lidi ve Spojených státech nezvolili. Takže teď se to bude dělat. A to, že tam běží ta hybridní, řekl bych, internetová válka, a to jsou ty různé kybernetické útoky, ty jsou z obou stran, tak tato válka, světová válka, už běží řadu let. A já bych řekl, že to běží napříč všemi státy světa. A nemyslíme si o tom, že ti Iránci, to jsou Peršani, a ti nikdy nebyli hloupí, že ti Peršani, tedy Iránci, abych byl přesný, že by nepočítali s tím, že něco podobného Spojené státy udělají, když to dělají celá léta, aniž se o tom hovořilo. Takže to je jenom taková zpráva na to, aby Trump uklidnil ty vojenské jestřáby, když jim zrušil tolik milovanou válku ostrou horkou, ale změnil ji na kybernetickou. Já jsem přesvědčen o dvou věcech. Za prvé, po dobu konce prvního volebního mandátu Donalda Trumpa na Irán Spojené státy nezaútočí. Ani na jiný stát. Pokud bude Donald Trump zvolen na druhé poslední období, ztratí všechny zábrany. A pak se nedá vyloučit vůbec nic. Ale teď si myslím, že nezaútočí. Hlavně cokoliv slyšíme od představitelů z administrativy Spojených států, tak nemůžeme věřit, že by říkali pravdu. Všechno jde stranou, pokud jde o zájmy USA, a to je jediné také, co je zajímá. Takže nejde, oni jsou naprosto nedůvěryhodní. Nehledě na to, že Lavrov prohlásil, že žijeme v zemi, a Putin také, že žijeme ve světě bez pravidel. A jediné, o co tady jde, jsou samozřejmě ty zájmy Spojených států. Zatím hledejme veškeré zlo. Já se ještě, myslím si, že to, co dělají Spojené státy, že jenom posílí spolupráci asijských zemí, Číny, s Ruska, Indie a třeba ale i také Turecka, že tyto země to posílí v jejich společném zájmu ubránit se a eventuálně vytvoření i nějakého vojenského svazku. Ten tady je. Ten už tady dávno je, ten svazek. Já vím, že jo, ale i tak, že to posílí. Ty si říkáš, že, ten tady je. Ten vznikl v Petrohradě. Tady je vojenský blok. Rusko, Čína, Irán a Indie se k ním přidává. To je blok. Proti ním jsou státy, Spojené státy a NATO. To už tady je. Takže uvidíme, zda to posílí jejich souručenství. Vážení milí posluchači, my jsme na konci s komentovanými zprávami. Loučím se s vámi, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a jenom upozorňuji, že si můžete poslechnout článek, který jsem načetla. Tentokrát to nebude Petr Žantovský, ale Ivan David, také náš host. A článek je velmi zajímavý, takže doporučuji. A poté si ještě můžete poslechnout zprávy bleskové od Terezy Spencerové. Mimochodem je to právě rok dneska, kdy Tereza Spencerová začala psát ranní kávičky. No a poté na vás čeká už
jenom příjemný pořad, nejeden, tedy knížka 7 let poura na parníku, primátor Dittrich, takže to už bude kultura. Přeji vám příjemný zbytek, jak jsem říkala, dnešního dne a brzy naslyšenou. Dobrou noc.